Vítám vás při sledování dokumentu o výrobě japonského meče. Jmenuji se Pavel Wolf a zabývám se touto problematikou přibližně 30 let. V příštích minutách budete mít možnost sledovat vznik meče katana od výroby tradiční oceli, přes její zpracování kovářským překládáním, kování a kalení čepele. Následovat bude výroba jednotlivých součástí soupravy, jejich kompletace, oplétání rukojeti a leštění čepele. Všechny kroky budou podrobně zdokumentovány a vysvětleny. Mým hlavním profesním zaměřením je výroba čepelí. V oborech výroba souprav a leštění čepele se považuji spíše za řemeslníka na amatérské úrovni. Nicméně se budu snažit vám poskytnout alespoň základní seriózní informace v těchto oborech. Většina kroků a technologií použitých v dokumentu je autentických. Samozřejmě některé použité moderní postupy a technologie mohou vést k diskuzi o tradičnosti prezentovaných kroků. Jsou jimi například využití kovářského bucharu nebo pásové brusky pro opracování materiálu. Dále pracuji s moderními lepidly a laky. Nechtěl jsem zkrátka pozměňovat techniky a postupy a prezentovat je jinak, než je v běžné praxi používám. To platí také o kompletnosti informací uvedených v dokumentu. Například obor leštění by si zasloužil samostatný podrobný dokument. Profesionálové a znalci v oboru snad budou tolerantní a drobné nedostatky mi odpustí. Výroba tradičního japonského meče začíná utavení oceli. Metody k získání materiálu jsou dvě. Jako první si ukážeme tamahagane. Začínám přípravou moderní pece, která je vyrobena z žárovzdorné oceli a je vymazaná šamotovou hlínou. Tradiční pec tatara byla stavěna pouze z hlíny. Na dřevěném uhlí redukuji železnou rudu z předchozí tavby, u které došlo jen k částečné redukci železitého písku satecu. Střídavě přikládám dřevěné uhlí a dávky železné rudy o váze zhruba 1 kg. Postupně dochází k propadání železné rudy na dno pece, kde se přetaví a spojí do jedné železné houby, takzvané kery. Na zhruba 4-kilogramovou keru jsem použil cirka 20 kg železné rudy. Celý tento proces trval v tomto případě 3 hodiny. Následně jsem pec rozložil, vydoloval výsledný kus přetavené oceli a schladil jej ve studené vodě. Kromě oceli se na železné houbě usadila i struska, kterou je potřeba od kery očistit. Na lomu se dá podle zrnitosti posuzovat karbonizace vytavené oceli. Druhou metodou pro výrobu oceli je recyklační proces Oroshigane, kdy se znovu přetavují například příliš malé kousky oceli, které by se obtížně kovaly, nebo kousky oceli s nevyhovujícím obsahem uhlíku. V tomto případě jsem smíchal vysoce uhlíkovou ocel z předchozích taveb a kousky překované svářkové oceli, která má menší obsah uhlíku. Bílé jiskry jsou známkou tavení oceli. Následný princip byl stejný jako u tamahagane. Došlo ke slití segmentů, z čehož vznikla železná houba odpovídající kvality a složení. Keru jsem z výhně vylomil a prudce schladil ve studené vodě.
čímž došlo zároveň k očištění od strusky a dalších nečistot. Výsledným produktem je v tomto případě ocelová houba o hmotnosti zhruba 4 kg. Ocelovou houbu je třeba opět ohřát na kujnou teplotu 900 až 1000 stupňů Celsia a překovat do bloku, který je vhodné rozdělit na dvě poloviny z důvodu, aby se s nimi snáze pracovalo. Podle toho, jak se materiál při zpracování chová, například se může trhat nebo být tvrdý, tak napovídá o kvalitě nebo na uhličení a to je potřeba zohledňovat při dalších postupech. Obalování v popelu slámy, což je v podstatě čistý uhlík, dochází ke zvyšování uhlíku v kovaném materiálu. V závěru rozkoveme materiál do pásoviny o tloušťce 0,5 cm, ohřejeme na 900 stupňů Celsia a zakalíme ji ve vodě. Tím dojde ke stvrdnutí materiálu, který se bude dobře lámat na malé segmenty pro stavbu základního paketu. Kusy s nižším obsahem uhlíku budu používat pro jádro čepele. Pro plášť a ostří budu naopak využívat kusy s vyšším zastoupením uhlíku. Druhá část rozkovaného materiálu se bude používat jako základna pro svaření základního paketu. Čištěním pomocí vody zbavuji materiál okují a dalších nečistot. Zde pálím slámu, kterou budu obalovat paket v průběhu překládání pro regulaci uhlíku. Čepel bude vyrobena podle starého stylu Ichimonji. Tyto meče mají výraznou strukturu překládání, takzvanou hadu. Proto používám materiály o rozdílném obsahu uhlíku 1,3% a 1,1% uhlíku. Základní paket obalím slaměným popelem, papírem vaši a na povrch naleji vodu smíchanou s hlínou, aby v počátku ohřevu nedocházelo k oxidaci a vytváření okují. Ohřátí na svářkovou teplotu cirka 1400 stupňů Celsia se tyto segmenty spojí pod buchařem. Následuje fáze, která se nazývá překládání. Smyslem je homogenizace materiálu, aby došlo k rovnoměrnému rozložení uhlíku po celém bloku materiálu a k očištění od okují a jiných nečistot. Stále doplňuji uhlík pomocí slaměného popelu, protože vysokými teplotami dochází k jeho ztrátám. Přitom je potřeba neustále pozorovat, jak se mění vlastnosti překládaného materiálu, jelikož vysoký počet překladů neznamená lepší ocel. Vstupní hmotnost oceli se pohybovala okolo 4 kg materiálu a v průběhu zpracování do finálního produktu přijdeme o více než polovinu vstupní hmotnosti.
Pro rychlejší nárůst počtu vrstev jsem si po 5 překladech vykoval materiál do tyče, nařezal ho na 5 dílů a vyskládal jsem z něj nový paket, takže místo dvojnásobku vrstev vznikl 5násobek. Bílý prášek, který občas používám, je borax. Je to činidlo, které rozpouští okuje a usnadňuje svařování materiálu. Další den jsem svařil nový paket a znovu překládal stejným způsobem. Postupným překládáním se materiál stává homogenním a postupně se v něm snižuje obsah uhlíku na požadovaných 0,6 až 0,7 uhlíku. Vedlejším produktem překládání je laminovaná struktura neboli hada, kterou lze ovlivňovat množstvím překladů. Posledním překladem jsem v paketu získal 3840 vrstev. Z něj si nařežu a poskládám finální paket, který bude obsahovat i jádro z nízkouhlíkové oceli. Pro skládání použiji skladbu Honsanmai, která je vytvořena ze 4 částí. Dva velké bloky tvoří boky čepele, jeden menší z téhož materiálu tvoří ostří. Zde překládám nízkouhlíkovou ocel, která bude tvořit houževnaté jádro čepele. Zde rozděluji paket z vysokouhlíkové překládané oceli na části tvořící břit a stěny čepele. Zde překovávám břitovou část, která bude následně spojena s jádrovou nízkouhlíkovou ocelí. Mezi boky nad blok tvořící ostří se přiloží nízkouhlíková ocel pro jádro. Tento segment není tak dobře kalitelný, čili se zcela nevytvrdí a meč tak bude v jádru pružnější a celkově houževnatý. Takto vyskládaný paket se opět kovářsky svaří. Z tohoto 1,5-kilogramového bločku se rozkove tyč o přibližném rozměru čepele. V této části nastává preciznější fáze kování. Z finálního paketu se po jeho svaření a prokování postupně vytahuje tyč. Je nutné pracovat za vyšších kovacích teplot, aby nedošlo k oddělení vrstev.
Nyní převařuji konec tyče, která bude tvořit trn čepele na kágo, a následně budu kovat osazení hřbetu a základní tvar trnu. Druhý konec tyče se odsekne nebo se řízne v opačném úhlu, než bude v konečném provedení. Na řezu je vidět umístění jádra. Zde dochází k otočení břitu tak, aby jádrová ocel zasahovala jenom do hřbetu a břit byl pouze z plášťové, tvrdší ocely. V této fázi lze ovlivňovat výsledný vzhled překladů, které se ukážou po vyleštění. Použití kulatějšího kladiva docílíme bohatší struktury připomínající kresbu dřeva. Poté následuje ručníkování ostří, při kterém se tvaruje žebro meče, ostří a podoba hrotu. Při tomto procesu dojde k vytažení čepele o 6 až 7 cm a k rozšíření čepele o zhruba 5 mm. Pracuji ve dvou fázích. V té první si vytvořím všechny hrany a žebra a v té druhé meč přerovnám a znovu překovu na přesno za nižší teploty 800 stupňů Celsia. Pokud bych nyní pracoval za vyšších teplot, materiál by se stával křehkým. Samotný výkovek je znatelně rovnější než jeho finální podoba, jelikož k prohnutí dojde až při kalení čepele. Toto neplatí pro trn meče. Ten musí mít přesnou podobu a prohnutí, protože se nekalí. V závěru si ostří označím křídou, abych viděl případné zakřivení nebo deformace a dokonale je srovnám. Po ukončení kování si výkovek ohřej na cca 800 stupňů Celsia a nechám jej samovolně schladnout. Tento proces se nazývá normalizace a jeho smyslem je zjemnit zrno oceli, aby čepel nebyla náchylná k prasknutí a zlomení. Pro další práci s výkovkem můžeme využívat tradiční nástroje, jakým je třeba pilník, nebo můžeme využít modernější pásové brusky, která práci výrazně zrychlí. V ideálním případě tyto varianty kombinujeme, abychom dosáhli co nejlepšího výsledku. Broušením tvaruji hřbet, žebra, ostří a břit meče. Ostří meče před kalením by mělo být zhruba 1 až 1,5 mm široké. Další možnost opracování výkovku je použití velmi hrubého brusného kamene zrnitosti 80. Techniky kalení jsou dvě. Ta, kterou si ukážeme na čepeli wakizashi, je s použitím pasty. Díky ní lze vytvářet kalící linii hamon přesně na míru. Pasta také zpomaluje přístup chladícího média, v tomto případě vody. Druhá technika, zubojaki, kterou používám častěji, je technika, při které se hlína nepoužívá. Tudíž k zakalení dojde pouze v břitové části, kde je potřeba mít co nejtvrdší materiál martenzit. Zbytek čepele zůstává nezakalený. Výšku hamonu zde ovlivňuje teplota čepele a její vzor vytvářejí bubliny vody stoupající po čepeli vzhůru. Při zanoření dojde zprvu k ohnutí čepele směrem dolů a následně směrem nahoru. Tím katana získala výsledné prohnutí. Při hrubém brusu už je možné vidět rozdíl mezi tvrdou, zakalenou částí a měkkou, nezakalenou.
Následně dojde ke srovnání ploch na trnu čepele a k finálnímu opilování. Trn čepele nesmí být úplně hladký, aby lépe držel zasazený v rukojeti. Pomocí sekáče a kladívka vytvořím na trnu svůj podpis. Sekáč zanechává trojúhelníkové stopy, které na sebe navazují a imitují tahy štětce. Tento symbol Ogami znamená vlk, což vychází z mého příjmení Wolf. Nyní budu vyrábět těsnící prstenec Habaki. Tato součástka je na trn nasazena jako první. Jejím úkolem je, aby čepel držela v pochvě. Pro tento typ meče budu vyrábět dvoudílné habaky z mědi. Dalšími vhodnými materiály jsou zlato nebo stříbro. Na začátku si měděnou pásovinu zúžím na krajích a vyznačím si boky. Silnější, středová část bude na hřbetu. Kvůli poddajnosti materiálu provádím proces žíhání, přičemž ohřeji měď na cirka 700 stupňů Celsia a prudce schladím. Materiál tak dočasně změkne a lépe se s ním pracuje. Zde vyřezávám osazení, které bude navazovat na hřbet čepele. Následně si rýsovací jehlou naznačím, kde se budou boky ohýbat. Nyní mám hrubý polotovar habaky, který budu dál opracovávat, aby seděl přesně na trn meče. Je potřeba pracovat opatrně, aby nedošlo k poškození zakalené části ostří hamači. Tato část je tvrdá a mohlo by dojít k jejímu odlomení. Opakovaným žíháním a broušením docílíme toho, že habaky bude dokonale natěsno kopírovat plochy čepele. Malinký klínek budu vkládat do břitové části habaky. Zaletuji ho pomocí stříbra a tím dojde k uzavření habaky. Pro každý meč se vyrábí habaky vyloženě na míru. Linie habaky musí navazovat na linie hřbetu a ostří konkrétní čepele.
Jelikož vyrábím dvoudílné habaky, je třeba vyříznout osazení pro jeho horní část. Naznačím si na čepeli rozměr a připravím další měděnou pásovinu. Tato část vyplní prostor, který jsme předtím vyřízli. Stříbrem zaletujeme boční části zadního dílu. Díly spasujeme dohromady a vyhladíme povrch. Poté ho leštíme, popřípadě zdobíme pilováním, drážkováním nebo rytím. Fuči je přední objímka rukojeti, která brání jejímu rozlomení a celkově rukojeť zpevňuje. Jako materiál použiji znovu měď. Podle přípravku imitující rukojeť si odměřím pásek potřebných rozměrů, který vyžíhám a vytvaruji do vejcovitého tvaru ve stylu soupravy Tensho. Uší část fuči bude umístěna u ostří. Pro letování používám opět stříbro. Podle vnitřního obvodu si obkreslím a vyříznu vrchní část fuči, kterým bude procházet trn meče. Zde vidíme pojistný plíšek, kterým jsem fuči spojil pro dostatečnou pevnost. Opracování provádím pásovou bruskou a pilníkem, popřípadě brusnými houbičkami.
V závěru si vyznačím, vyvrtám a pomocí lupénkové pilky vyříznu otvor pro trn. Po očištění ostrých hran si vypiluji osazení pro rukojeť nožíku Kogatana. Rukojeť katany se skládá z dřevěného jádra. Nejčastěji se používá dřevo stromu magnólie, ale v tomto případě používám dřevo z olše. Důležité je, aby dřevo neobsahovalo kyselé pryskyřice nebo látky, které by mohly chemicky působit na čepel meče. Obkreslíme si tvar trnu a nožem zařízneme. Je důležité řezat a dlabat tak hluboko, aby trn byl zapuštěný přesně do poloviny jeho profilu. Pomocí oleje si naznačuji nerovnosti v dlabu. Na trnu Nakago se objeví mastné fleky a s pomocí této techniky půjde dlab udělat velmi přesně. V této fázi se zdrsní lepené povrchy pomocí rašple a následně se k sobě přilepí. Po zatuhnutí lepidla si naznačím a zkrátím rukojeť do její skutečné délky podle všech součástek a konkrétního stylu. Pro hrubé opracování lze využívat tradičních nástrojů, jako jsou různé hoblíky nebo moderní pásovou brusku. Nejprve se rukojeť zbrousí jako osmistěn a poté do elipsy. Značím umístění fuči a postupně ubírám materiál, aby při nasazení této objímky nevznikly žádné vůle. V konečném výsledku nebude v rukojeti mnoho dřeva. Důvodem je, že kolem rukojeti přibudou další materiály, jako je rejnočí kůže nebo kožený oplech. Pomocí šablony si vyznačuji, jak bude umístěn oplet a zároveň určuji délku rukojeti. V
tomto prostoru budou umístěny větší uzly opletu. Tento zádlab bude sloužit pro jejich mírné potopení do rukojeti. Kůže z rejnoka, samegawa, je tradiční materiál, který se používá pro obalení a zpevnění rukojeti. Surová kůže je velice pevná, jsou v ní vrostlé kostěné destičky a částečně je odolná proti ohni. Pomocí šablony z lepenky si nyní vystřihnu dostatečný kus kůže. Stříhá se tak, aby uprostřed byly středové kameny, které jsou typickým znakem rejnočí kůže. V surovém stavu je kůže velice tvrdá, proto je potřeba ji namočit. Postupným nasazováním upravíme tvar kůže tak, aby k sobě přesně lícovala. Následně se kůže přilepí. Po usknutí lepidla se boky nahrubo začistí a přilepí se na ně dvě pásky z dřevěné dýhy. Tyto pásky budou sloužit k ochraně opletu před hrubou rejnočí kůží. Nyní přichází fáze lakování rukojeti. U stylu soupravy Tensho, který vyrábím, se rejnočí kůže lakuje a její meziprostory se vyplňují sopečným popelem nebo popelem z dřevěného uhlí. Je to účelový postup. Tento typ meče se řadí mezi válečné a tyto postupy tak zvyšovaly jeho odolnost v nepříznivých podmínkách boje. U pozdějších typů mečů se rejnočí kůže nelakovala, naopak se leštila a její struktura se dávala více na odiv. Nyní si znovu vyznačím umístění opletu. Poté vyvrtám dírku pro bambusový kolíček Mekugi, který bude celou soupravu zajišťovat. Kašira je hlavice, která zakončuje rukojeť. Jako materiál použiji roh vodního buvola. U jiných stylů bývá často kovová. Potřebný blok vybrousím do požadovaného tvaru a vyvrtám otvor pro vlepení čepu, taktéž z rohoviny. Pomocí brusných houbiček začistím povrch a filcovým kotoučem dodám kašiře patřičný lesk. V zadní části rukojeti vydlabeme umístění pro čep a pomocí dvousložkového lepidla kaširu přilepíme.
Před oplétáním rukojeti vlepíme párovou ozdobu menuky, v tomto případě je to symbol borovice. Odměřím si délku koženého opletu, 4 metry budou akorát. Oplet dávám kožený, ale může být i z jiných materiálů, jako například hedvábí nebo bavlna. Pod oplet se vkládají malé papírové vložky washigami. U tohoto stylu tensho se papírové vložky dávat nemusí. Nicméně já je tam vkládám, aby oplet byl plastičtější a rukojeť byla příjemnější na úchop. S pomocí plastových přípravků podvleču a vytvořím závěrečné uzly opletu, které v tomto stylu vedou přes kaširu. U jiných stylů je oplet mnohdy veden skrz kaširu. Papírové podložky používám i zde, aby uzel byl hezky pevný a vytvarovaný. Bambusový kolíček Mekugi vyrábím z několik set let starého bambusu, který sloužil jako závěs na kotlík. Je vyuzený a tím pádem velice tvrdý. Také má krásnou hnědou barvu a po vyleštění vypadá velmi hezky. Důležité je vyrábět kolík ze dvou polovin, aby tvrdá část bambusu byla z obou stran. Pouzdro nebo pochva japonského meče se tradičně vyrábí ze dřeva magnolie. Já použiji opět olšové dřevo. Tvrdost olše mi přijde pro výrobu lepší volbou. Životnost pochvy je tak o něco vyšší. Po zakreslení čepele se provedou řezy, podle kterých se bude dlabat. Zde vytvářím žlábek, který slouží pro odtok přebytečného oleje. Dlabání pouzdra se provádí takovým způsobem, aby zasunutá čepel byla uvnitř volná a nedocházelo k otěrům. Když jsou obě poloviny pouzdra vydlabané, spojí se pomocí svorek nebo šňůry a vyzkouší se chod meče. Pokud nikde nedrhne a meč chodí volně, znovu se pouzdro rozloží a dotvoří se přesné umístění pro habaky.
poslední vizuální kontrola a poloviny se mohou slepit. Je důležité, aby se lepidlo nedostalo dovnitř a čepel kvůli tomu nekorodovala. K opracování tvaru můžeme využívat hoblík, pásovou brusku nebo tyto metody kombinovat. Opět se vytvoří nejdřív osmistěn a poté elipsoidní nebo oválný tvar. Před lakováním pochvy je nutné vyrobit několik dalších součástek. Následuje výroba rohovinových součástek, které jsou nezbytnou součástí pochvy. První je kurigata. Po opracování na pásové brusce se povrch dále začišťuje a leští. Tato součástka slouží pro upevnění šňůry sageo a nachází se na stěně pochvy. Karizuno je háček, který slouží k upevnění pochvy za pás oby. Způsob opracování je zde stejný. Uragavara slouží ke zpevnění vstupu pouzdra pro nožík kogatana. Nyní vytvářím součástku koiguči. Obýmku pochvy, která zpevňuje její ústí. Rohovina je nejčastěji používaný materiál. Poslední rohovinovou součástkou je kojiri, koncovka pochvy, která bude připevněna pomocí čepů. Zde vidíme kompletní sestavu rohovinových součástek pro soupravu katany. Kogatana je malý nožík, nástroj, který je umístěn ve speciální kapsičce u pochvy meče. Vyrábí se ze stejného materiálu jako katana, z překládané tradiční oceli. My budeme vyrábět integrovanou kogatanu, to znamená, že čepel a rukojeť jsou z jednoho kusu. Po vykování tvaru je zde podobný postup jako u meče. Nůž je potřeba obrousit, opracovat pilníkem a zakalit.
Ke kalení budeme tentokrát používat pastu. Leštění kogatany se provádí pouze z jedné, přilehlé strany. Vnější strana zůstává opracovaná pilníkem. V pochvě meče je třeba vytvořit speciální kapsu. Je nutné pracovat opatrně, aby nedošlo k propadnutí pochvy. Na dno v místě ústí vložíme chránící destičku z kosti nebo slonoviny. Rohovinová součástka uragavara bude zpevňovat vstup pro nožík. Vydlabanou kapsu je třeba opět zacelit a zarovnat. Možností úpravy pouzdra je celá řada. U honosnějších pouzder se pochvana před obalí do papíru nebo pergamenu a potom se lakuje. Může se také využít rejnočí kůže, která pochvu velice zpevní. Já budu vytvářet strukturovaný lak. Na vrstvu lepidla nanesu sypký materiál, který po nalakování a zbroušení bude vytvářet hrubou strukturu. Výhodou tohoto laku je, že na něm nejsou vidět otisky prstů ani škrábance.
Sitodome je párová kovová součástka, která je umístěna v ústí součástky kurigata z obou stran. Pro výrobu budu využívat měď. Sepy jsou také párová součástka. Jedná se o kovové podložky. Jedna je umístěna mezi habaky a záštitou a druhá mezi záštitou a objímkou rukojeti fuči. Do vystřižených oválků vyříznu otvor pro trn meče. Okraje se zarovnají tak, aby lícovaly na jedné straně s pochvou a na druhé straně s objímkou fuči. Mečovou záštitu neboli tsubu budeme vyrábět ve stylu katsuši. Jedná se o bojový styl záštity, kopii ze 14. století. Jako materiál používám staré obruče z překládané svářkové oceli s nízkým obsahem uhlíku. Nízkouhlíkovou ocel používám, protože je měkčí a budu na ní za studena nakovávat rozšířený okraj. Na kovářském bucharu si rozkovu placku do požadovaných rozměrů. Tento styl záštit se vyznačoval také tím, že cuby byly velice tenké, řádově od 2 až po 3 mm. Pomocí kovového kružítka si vyznačíme střed a obvod záštity. Je třeba myslet na to, že rozšířený okraj záštitu připraví o zhruba 4 až 5 mm průměru. Ocelovým kartáčem zdrsním povrch záštity, aby nebyl úplně hladký.
Následně se vyznačím vzdálenost, do jaké budu vytvářet okraj. Pomocí kladívka naklepávám okraj kolem celého obvodu záštity pod úhlem 45 stupňů z jedné a z druhé strany a kolmo z vrchu. Tento proces se opakuje zhruba 20krát. Postupně se okraj zakulacuje směrem dovnitř. Tato činnost trvá několik hodin. Hotový okraj poté začistím, aby byl dokonale hladký. Dále si vyznačím umístění profuči a habaky. Důlčíkem vyznačím body, které vyvrtám a vyříznu otvor pro nakago, trn čepele. Po spasování všech součástek si vyznačím přesné umístění fuči a podle toho vytvořím otvor pro nožík kogatana. Na této mečové záštitě budu vytvářet motiv borovice. Ideální je si předlohu vystřihnout a vlepit. Pro bojové záštity je typický jednoduchý styl bez výrazného zdobení. Dále si naznačím a vyvrtám stěžejní body motivu a ty vyříznu. Poté otvory vypiluji a začistím. Na závěr vyříznu ještě otvor pro průchod nožíku kogatana. Proces leštění je poměrně komplikovaný. Provádí se na vodních kamenech od nejhrubších po nejjemnější, až po úpravy složitějšími technikami. Můžeme používat kameny přírodní, které vidíme zde, nebo syntetické. Lze je také kombinovat. Ovšem finální kámen pro leštění v současnosti existuje pouze v přírodní formě a neexistuje jeho syntetická náhražka. Leštění se dělí na dvě části. První je tvarování, shitaji, a druhá je leštění, shiage. Pro tvarování se používají tři kameny. Tím prvním je arato. Jeho zrnitost je přibližně 180. Pomocí tohoto kamene čepel vyostříme a upravíme fazety. Plocha nad žebrem musí být rovná a plocha mezi žebrem a ostřím musí být čočkovitá. Práce na kameni arato se provádí tak, že ostří se brousí kolmo na osu čepele, plocha nad žebrem se brousí mírně šikmo a hrot se brousí kolmo. Také vytvoříme linii hrotu. Kámen arato nám ukáže základní rysy a kontury kalící linie hamon. Následuje práce na druhém kameni binsui. Zrnitost 220, tvarování hřbetu. Při tvarování hrotu je potřeba vytvořit všechny základní linie Koshinogi a Yokote.
Na kameni Bincui se ostří brousí mírně šikmo, nebo kolmo a plocha nad žebrem kolmo. Třetí kámen, Kaisei, je posledním tvarovacím kamenem, zrnitost 800. Na kameni Kaisei se brousí šikmo. Všechny změny tahů nám pomáhají lépe kontrolovat, že jsme odstranili tahy z kamenů předešlých a zároveň tím dodržujeme danou konstrukci čepele. Proces tvarování je u konce a začíná fáze leštění. Kameny Chunagura a Komanagura nám připravují povrch oceli pro kámen Uchigomori, přírodní finální kámen, který vytahuje takzvanou hadu, strukturu oceli. Následují úlomky kamenů Hazuya a Jizuya, které jsou podlepené papírem a přítlakem na čepel vytahují strukturu oceli. Jizuya slouží pro leštění části čepele nad hamonem. Pro leštění hrotu se používá nástroj Narume. Jedná se o dřevěnou pružinu, na které se nachází segment kamene Hazuya. Vytvoří se tím světlá, kontrastní plocha hrotu. Finálním procesem pro dokončení hrany břitu Yokote je leštění plátkem Hazuya za pomocí dřevěné tyčinky. Pomocí pasty Nugoi se vytváří tmavší plochy, které jsou poté v kontrastu se světlostí hamonu. Čepel se polije horkou vodou, aby se tak otevřely pory překládané oceli a urychlil se proces použití pasty. Pasta se skládá z oxidu železa smíchaného s olejem. Následuje čištění a odmaštění práškem z kamene Uchigomori. Zde vidíme čepel po aplikaci Nugoi. Plocha nad žebrem se bude leštit pomocí ocelové jehly Migaki. Jedná se o velmi tvrdou ocel, která vyhlazuje plochu nad žebrem do zrcadlového lesku. Stejným způsobem se leští i hřbet čepele.